Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího dílu programatické minutky. Mým dnešním hostem je Petr Volf, CEO společností BeSocial a Cavixu. Petře, ahoj. Ahoj Petře, díky za pozvání. Ty sám ostatně na LinkedInu hezky tvrdíš, že vlastně kormidluješ v BeSocial a v Cavixu. Můžeš nám nějak přiblížit tyto dvě firmy? Tak BeSocial je moje původní firma, to byla jedna z mých prvních agentur, tu jsem zakládal někdy v roce 2012. Kdy jsem se poprvé, nebo 2 roky předtím jsem se dostal do digitálu, kdy jsem začal laškovat s slovovými doménama, začal jsem trochu dělat s afilem, začal jsem dělat s e-mailingem. Postupem času jsem se dostal k socialu, protože to bylo takový, bylo to místo, kam se dalo vstoupit relativně s nějakýma nízkýma nákladama. A už jsem měl nějaké znalosti v této oblasti, takže jsem založil agenturu BeSocial. Tenkrát to bylo ještě vlastně s mými kamarádama, s kolegama. Byla to taková původem jenom social media agentura, nicméně v průběhu času jsme se začali zaměřovat na čím dál víc věcí v rámci celého digitálu a v roce 2014 jsme k tomu přidali offline marketing, protože jsem přibral vlastně mýho nynějšího společníka Pavla Winklera, který tenkrát přinesl k nám ty znalosti z offlineu, protože on 15 let vlastně vedl a vlastnil agenturu První pozitivní, která byla tou tradiční mediální agent nebo mediální komunikační agenturou. No a tím, jak se nám vlastně v rámci BeSocialu bobtnaly činnosti, tak jsme se dostali okrajově k programatiku. Já jsem se tenkrát potom seznámil přes nějaký networking s jedním člověkem, co už taky v tom něco dělal. Domluvili jsme se, nebo začali jsme budovat nějakou programatickou agenturu, tenkrát bych to možná ještě nezdělal programatickou agenturu, protože jsme dělali jenom část vlastně programatiku. Dělali jsme tenkrát SSPčko, dali jsme tomu v roce 2014 nějaký jméno, vybrali jsme Cavixu a začali jsme to už budovat jako samostatnou firmu. A tenkrát vlastně, když jsme to budovali, tak jsme to budovali převážně v zahraničí. De facto na 100% činností bylo až někdy do roku 2016 nebo do přelomu 16-17 bylo v zahraničí. A dneska v rámci Cavixu už jsme trochu ty činnosti přelili z toho zahraničí i do Česka a v rámci Cavixu, která dneska už bych to fakt jako mohl nazvat programatickou agenturou, protože v rámci Cavixu děláme komplexní programatik, SSPčkovou stranu, DSPčkovou stranu a teď jsme v posledním roce a půl začali dělat tu DMPčkovou stranu. Jak vlastně vypadá tvůj běžný pracovní den vlastně v roli majitele a jednatele společností? Jak se třeba ta tvoje práce pro ty jednotlivé společnosti liší? Já na to, že jsme na reklamním trhu, tak nebo jsme firma reklamního charakteru, tak si myslím, že stávám docela brzo, protože chodím do práce někde mezi 6:30, 6:30, 6:30. Kdy já se tu první část dne, 2-3 hodiny, než přijdu lidi, tak se věnuju nějaký svojí práci. Tím svým sebevzdělávání, dodělávání nějakých strategičtějších věcí, kde na to opravdu mám čas. Potom dopoledne je ta činnost hodně zaměřená na BeSocial, protože v BeSocialu máme ty denní klienty, kteří s náma komunikují, ať už jsou to nějaký e-maily, porady, fakt to cokoliv spojený s tou klasickou jako činností v rámci BeSocialu. A potom odpoledne se začínám věnovat Cavixu, kde teda tam ta moje role je opravdu jako hodně kormidelní. Tam já nejsem tolik, nepodílím se tolik na té denní exekutivě. A spíš teda komunikuju s tím týmem, který zastřešuje ty jednotlivé činnosti. Pojďme teda k agentuře BeSocial, jenom v rychlosti. Na webu máte hezký slogan, že jste vlastně marketingová smyčka. Můžeš třeba divákům přiblížit nebo říci, v čem je třeba BeSocial lepší než ostatní agentury, nebo v čem ten přístup váš je jiný? BeSocial, my jsme zmínili si tu smečku, my jsme tu smečku zvolili shodou okolností díky tomu, že máme na webu nějakého vlka, já se jmenuji Wolf, takže nám to nějak hezky hrálo, tak jsme došli postupem času k této identity smečky, nicméně nebylo to úplně od začátku, nebylo to snadné se k tomu dostat. A v čem jsme jiní? Já si myslím, že my se snažíme právě v duchu té smečky, aby ten klient, který ho přibíráme, aby byl opravdu jako partnerem. Jo, já vím, že to říká spousta agentur, nás je tady v České republice, takovýchhle agentur, jako jsme my, je možná 800 zhruba. A my se to ale fakt snažíme tak dělat tak, že s tím klientem prostě budeme dlouhodobý vztah. Většina našich klientů u nás je prostě minimálně 2 až 3 roky. Jsou to opravdu jako partnerský vztahy a snažíme se tomu klientovi opravdu poradit. Ať už je to v rámci teda Cavixu nebo BeSocialu, tak neřešíme třeba zpětný bonus, jaký věci, které by nás nějakým způsobem někam směřovaly. Jakou roli u vás hraje programatika? Je nedílnou součástí digitálních kampaní? Jo, programatika u nás tvoří opravdu jako nedílnou součást prakticky všech kampaní. Jakmile v rámci BeSocialu děláme nějaký digitál, tak tam ta programatická kampaně je vždycky. A my dneska, bych řekl, pomalu přecházíme i od toho přímého nákupu, nebo přímý nákup děláme relativně málo a snažíme se všechno vlastně cpát nebo na všechno využívat programatik. Jo, a je tam třeba teda něco, co bys doporučil v tom programatiku ostatním agenturám? Je tam něco, co vám dobře funguje? Tak my v zásadě využíváme prakticky u všech klientů, alespoň na začátku využíváme obě platformy, teda tím myslím Adform a Google Double Click. Na co dáváme v poslední době hodně důraz, tak je vizibilita těch formátů, takže volíme nějaký výraznější formát, ať jsou to programatické brandingy, nebo prostě větší formáty, kde je nějaký delší kontakt s brandem. Hodně v poslední době taky řešíme to, aby ty formáty byly dynamický. Řešíme HTML5 banery, prostě aby to bylo něco, co toho uživatele zaujme, aby to nebyl prostě jenom klasický banner, aby ten uživatel měl opravdu důvod se s tím banerem interagovat. V Cavixu se zaměřujete na práci se segmenty vlastně pro cílené reklamní kampaně. Můžeš nám tohleto nějakým způsobem přiblížit, jak to přesně funguje? Vlastně DMPčko, data jsou v Cavixu taková naše třetí a poslední noha, na který dneska stavíme. My jsme, jak jsem říkal, začínali na SSPčku, postupně jsme přidali DSPčko, protože nám to dávalo smysl právě ve spolupráci s BeSocialem. A i z téhleté spolupráce vlastně vznikl nějaký popud začít dělat to DMPčko. A bylo to, protože my jsme měli svýho času, bylo někdy v roce 2017-18, tak jsme měli poměrně hodně specifických kampaní z oboru IT firem. Byly to kampaně zaměřené na sekuritu, kdy jsme se pořád bavili o velmi podobné a velmi malé cílovce nějakých 5–10 tisíc uživatelů v České republice. A tím, že ty kampaně byly výkonové, ty rozpočty nebyly nějak extrémně velký, tak jsme potřebovali mít velmi dobře vycílenou, nastavenou tu audience, na kterou budeme oslovovat. A ty data tady prostě nebyly. Tak jsme začali řešit nějaký způsoby, jak se k takovým datům dostat. A to byly taky naše jako první kroky a vůbec první myšlenky nad DMPčkem. Pak jsme shodou okolností do toho ještě začali spolupracovat s blogerama, kdy my jsme nechtěli být taková ta tradiční prostě agentura, která bude domluvat ty spolupráce, ale vzali jsme to tam právě z toho druhého technologičtější strany a začali jsme prodávat de facto kampaně, retargetingové kampaně na publika blogerek a blogerů v České republice. A to byly taky naše první jako pokusy s datama. A dneska to, jak to děláme, tak dneska už máme opravdu tu vlastní platformu, respektive využíváme Adformní platformu. Máme publishingový nebo máme publishery, s kterými spolupracujeme, tvoříme vlastní segmenty a dodáváme do reklamního trhu. Jaké třeba segmenty máte konkrétně? My jsme se právě s ohledem na tu naší historii, jak jsme se zaměřili na určitý typy segmentů a dneska tam, kde si myslím, že jsme opravdu jako nejsilnější a co se nám daří nejvíc, tak jsou finanční segmenty, segmenty zaměřené na automotiv a segmenty z nějakých témat jako hobby a dům a zahrada. To jsou taky tři naše jako klíčové oblasti. Neříkám, že to nebudeme nikam posouvat, ale tam, kde jsme teď jako opravdu aktuálně nejsilnější. Mm-hmm. A jak se třeba tato služba odlišuje od těch ostatních, které už jsou na trhu? Těch odlišností tam je docela dost. Některý jsou možná v tenhle moment ne úplně v náš prospěch, nicméně my razíme jako tu kvalitativní cestu, takže ta zásadní odlišnost je, že my neděláme lookalike audience a ty data, které my vlastně sbíráme, tak potom jenom ty raw data využíváme právě pro tvorbu těch segmentů, anebo neobohacujeme ty publika, nezvětšujeme je uměle, aby jsme měli ty publika větší, protože když se potom podíváte vlastně na ten datový trh, tak najdete segmenty, které vůbec nedávají smysl s ohledem na třeba velikost České republiky a velikost toho trhu. Tak tohleto my neděláme, opravdu pracujeme s těma čistýma datama, s těma uživatelema. Sami ty data využíváme v našich reklamních kampaních, takže vlastně než třeba začneme tam utrácet nějaké větší rozpočty, tak si ověříme, jestli ty data nám od toho webu nebo od toho dodavatele, jestli nám dávají smysl, jestli s nimi pracujeme správně, jestli jsou správně ty segmenty vytvořený. nepracujeme s nějakýma obecnějšíma datama nebo s obecnějšíma algoritmama na stanovování těch publik, ale ty publika vytváříme hodně zodpovědně, využíváme k tomu třeba nějaký explicitní data, kdy třeba z kalkulaček na finančních webech si vytahujeme už informace právě o tom, co tam ten uživatel zadává, a už jsme potom velmi přesně schopní toho uživatele nějakým způsobem zařadit, jestli má zájem o velkou hypotéku, malou hypotéku, jaký má příjem, ale už neříkáme tomu, že už ten člověk je opravdu jenom se zájmem o hypotéku, ale snažíme se to dospecifikovat a potom vlastně i těm našim partnerům, kteří ty data kupují, tak tyhle ty informace snažíme poskytovat a vysvětlovat jim, jak ty data sbíráme. Neříkáme teda úplně vždycky kde, protože to samozřejmě nemůžeme s ohledem na publishery, ale jsme jakoby otevření relativně. Tím, že se pohybuješ vlastně v digitálu, můžeš třeba nám říct, kde ty osobně vidíš největší problémy v dnešní digitální reklamě? Tohle je široký téma, ale když to vezmu teda z pohledu těch dat, tak já si myslím, že tady se o datech jako hodně mluví, že všichni chtějí kupovat, teda teď myslím na straně těch inzerentů nebo agentur, a když pak teda opravdu dojde k tomu kroku, tak málo agentur jako a málo inzerentů má jako reálně odvahu ty data testovat, zaplatit za to ty peníze, protože to si budeme povídat, není to vlastně úplně nejlevnější, a spousta inzerentů prostě pak sáhne po těch tradičních metodách cílení a ty data prostě nevyužívá. A já si myslím, že to souvisí s druhým problémem, který tady jako v rámci trhu je, a to je vůbec nějaká edukace toho trhu na straně těch brandů nebo těch inzerentů. Teď myslím teda spíš jako značek jako takových, protože prostě jsou v rámci těch brandů o těch rozpočtech často rozhodují lidi, kteří prostě nemají takové průřez s tím digitálem. Ono je to poměrně náročný ten průřez mít, nebo je to velmi náročný ten průřez mít. Není to jako kupovat billboardy někde, ale digitál je široký téma. Takže se jim těžko vlastně vyhodnocuje, jestli ty data dávají smysl nebo nedávají smysl. Často se pak lidi dívají na metriky, které třeba v rámci těch dat jako takových nebo obohacení o ty data nejsou úplně smysluplný, že třeba CTR. Nám se třeba strašně stává to, že klient prostě řeší, ať už je to agentura nebo je to brand, tak řeší CTR. A my prostě víme, že ty data, které třeba my děláme, tak jsou na to CTR špatný, protože to jsou specifické cílové skupiny, které se tolik neklikají. Nicméně na druhou stranu potom jsme schopni se dostat k tomu, že na tom výstupu ty naše data jsou vlastně daleko levnější, než, nebo je to efekt, a to CTR tam nedává úplně smysl. Jo. A mimo té edukace trhu, pak asi co nás teda nejvíc trápí, tak jsou prostě zpětní bonusy, které jsou tady v rámci jako trhu silně zakořeněný, a kde vidíme a denně se s tím setkáváme, že velké agentury nebo spíš mediálky tak prostě jdou po těch zpětných bonusech a pak úplně nehledí na tu efektivitu, a ať už je to programatik nebo nehledí na efektivitu nastavení těch mediaplánů. A s tím se pereme denně prostě u klientů. A otázka na závěr, jaký máš plány do budoucna a plánuješ se pouštět do něčeho nového? Určitě, plánuju de facto tím, že se digitál neustále vyvíjí, tak my se pořád díváme, kam se vrhnout nebo jaký dělat nový produkty, co nám ještě dává smysl. Ale teď aktuálně v rámci Cavixa tak se chystáme s daty začít pracovat na slovenském trhu. Už to máme v jednání, nicméně je to poměrně složitý a dlouhodobý proces, takže uvidíme, jak se nám to podaří. Díváme se i po dalších trzích, směrem teda na východ. A když bych vzal obecně v rámci jako mých aktivit nebo aktivit Cavixa a BeSocial dohromady, tak nějakým způsobem teď začínáme řešit nějaký konzulting, který už není úplně spojený s tou klasickou jako agenturní činností, ale vidíme, že tady prostě potřeba, že vlastně de facto ty brandy potřebují nějakého partnera, který, když nejste ten dodavatel, tak poradí, jak s tím dodavatelem komunikovat, jak nastavit metriky, jak využívat kanály, takže se chceme vrhnout do téhleté části biznesu ještě. Super, já ti moc děkuju, že jsi k nám dneska dorazil, a za tvé odpovědi, a vám, milí diváci, díky za pozornost a budu se těšit do dalšího dílu.